Víte, proč mají lidé takové deprese? Řeknu vám proč, v příběhu o dvou farmářích. Je to moje známá, oblíbená povídka a vypráví mi pořád dokola, aby pomohla lidem zmírnit trápení. Dva farmáři chovali slepice. První z nich šel ráno do kurníku pro večerní nadílku, vzal si košík a naplnil jej až povrch kuřinci. Vajíčka nechal žluknout v kurníku. Přinesl kuřince domů a zasmradil si celý dům, hlupák jeden. Počkejte, přijde rozuzlení. Druhý farmář šel do kurníku, vzal košík a naplnil jej vejci. Kuřince nechal v kurníku, protože se mohou pak hodit jako hnojivo. Domů je nenosil. Domů přinesl vajíčka, aby rodině udělal omeletu a zbytek vajec prodal na trhu. Byl chytrý a měli byste to dělat stejně. Poučení z příběhu, jak to říkal Ajahn Chah, je to, že sbíráme plody své minulosti a nosíme si je do přítomnosti. Co si vyberete? Když si vezmete, co jste dělali dnes nebo tento týden, co si vyberete a ponesete domů? Nesete si kuřince nebo vajíčka? A vy víte, co si většinou nesete. Kuřince, že? Jste negativní. Například, když vás chytne policie, hned to řeknete partnerovi. Měl jsem hrozný den v práci, stalo se mi to a to. Nebo ve vašem vztahu, co si připomínáte? Situace, kdy vás partner zklamal, kdy vás zradil kamarád, zapomněl na vás a nezavolal. Takže sbíráme jen životní chyby. Ty kuřince, že? Toto podobenství nás učí, že špatné věci máme nechat být, ať shní v minulosti. Všechny chyby, tragédie nebo to, co se nepovedlo. Proč to nosit do přítomnosti? Pro řadu lidí to zní radikálně. Dokonce, když vám zemře někdo blízký, jako dcera nebo syn, proč to dávat do košíku a nosit sebou jeden den za druhým, celé měsíce a roky? Proč lidé nedokážou opustit svůj zármutek? Protože sbírají kuřince. Pokud je to hluboko ve vás, potřebujete někoho, kdo vám dá pořádný kopanec. A proto tady mluvím o kuřinci, abych to řekl natvrdo. Potřebujete to slyšet, abyste si uvědomili, co vlastně děláte. Tak co kdybychom to nechali zhnít v minulosti? Všechnu bolest, problémy, zklamání. A namísto toho si nesli ty šťastné chvíle. Tak jsem to dělal, když mi umřel můj tatínek. Namísto, abych si připomínal jeho smrt, vzpomínám na jeho život, jako by to byl koncert. Když jsem chodil na koncerty, nikdy jsem na konci nebrečel. Nebyl jsem smutný, že koncert skončil. Protože jsem vzpomínal na koncert a ne na jeho konec. Stejně tak, když vám zemře někdo blízký a už s vámi není, proč vzpomínat na tu ztrátu? Proč raději nevzpomínat na to, co jsme prožili, na všechny ty nádherné roky strávené s báječnou ženou nebo se skvělým tátou? A nebo na dítě, které přišlo do našeho života, přišlo nás navštívit a my měli možnost je 6 týdnů milovat. Proč raději nevzpomínat na tohle spíše než na tu tragédii, že pak zemřelo? Proč raději nezbírat a nenosit vajíčka spíše než hnůj a trus? Teď, když vidíte, co většinou děláme, už chápete, proč lidé propadají depresi. Protože tíhnou k negativitě, k chybám a hromadí je. Každý, kdo hromadí kupy hnoje, nakonec skončí v depresi. Lidé si pak říkají, život je k ničemu, život je hrozný, je strašný, podívejte, co se mi stalo. Ale oni vidí jen jednu část života. Vidí jen 2 špatné cihly své minulosti a táhnou je do přítomnosti i do budoucna. Nevidí těch zbylých 998 dobrých cihel. Pokud se však podíváte s otevřenou myslí, férovým pohledem, zjistíte, že v životě vás všech téměř bez výjimky je vždy 998 dobrých cihel na každé 2 špatné. Krásné, šťastné a úspěšné okamžiky daleko převáží nad chybami, problémy a tím, co se pokazilo. Problém je ale v tom, že dobré věci považujeme za samozřejmost. Nedbáme o ně, nezbíráme je.
Namísto toho se staráme o chyby a o to, co se kazí. Taková je naše povaha. Pokud chceme překonat depresi, musíme tuto povahu změnit. Tak prosím, nebuďte sběrači kuřinců. Učiňte předsevzetí, že je necháte minulosti. Zvládnete to. A všem, kdo mi tvrdí, že se máme učit z chyb naší minulosti, říkám, že tohle nefunguje. Zeptejte se kteréhokoliv psychologa. Mnohem více se naučíte z prožitého úspěchu než z chyb. Například v manželství. Pokud si budete stále připomínat, co všechno se vám pokazilo, jste na nejlepší cestě k rozvodu a odloučení. Protože si v podstatě budete navzájem vyčítat, čí je to vina. Moje ne, tvoje vina. Vše jenom zhoršíte. Ale co kdybychom nechali takové myšlenky plavat a raději si připomněli ty krásné chvíle, kdy to spolu bylo báječné, nádherné období? Co to způsobí? Znamená to, že si vztahu vážíte. Vážíte si partnera a vlastně se učíte, co dobře funguje. A budete to chtít zopakovat. Pokud jste si spolu užili třeba pěkný výlet o víkendu do Broomu nebo někam jinam a bylo vám dobře, když si na to vzpomenete, budete chtít jet znovu. Z toho, co se povedlo, se naučíte mnohem více, než z jakékoliv chyby. A taky neskončíte v té hrozné pasti deprese.